Dobrý večer, vážení diváci. Dnes máme úterý 15. května a tady v televizním studiu Saska je vše připraveno k našemu pravidelnému losování sázkové hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 78. 10. 77. 34. 3. 67. 28, 35, 70, 53, 25, 6, 73, 31, 41, 66, 68, 58, 23, a 32. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 0, 2, 4, 9, 8 a 6. Dnes byla tažena tato čísla 3, 6, 10, 23, 25, 28, 31, 32, 34, 35, 41, 53, 58, 66, 67, 68, 70, 73, 77 a královské číslo 78. Šance milion 024 986. Vážení diváci, pokud jste vyhráli, pak vám blahopřeji a věřte, že i vaše sny se mohou splnit.